Čaute lidi a já vás vítám u nového videa ze hry Among Us a už nám začíná hra. Tak jo, dlouhé načítání, no jo, pojď, impostor, pojď, tak nic, tak crewmate, nevadí, tak budeme dělat tásky, takže já si zapnu mapu a v kafeterii. Mám takhle první task. Jenom vyhodíme listí. Tak. Další, asi půjdeme do navigace. To bude dobrý. Navigace, tak. Já jsem úplně levej. Tak a teďka půjdeme asi do medbe. Jo, tak. Ještě to nahlásíte, vado. No, tak to je fakt teda nádherný, no. A pokud nejsem blbý, tak myslím, že to tam tmavě modrý viděl. Teoreticky, takže by pro něj mohl hlasovat. Jo, uvidíme. To píšu do chatu, že to byl on. Tak. No a uvidíme, jestli pro něj budou hlasovat, protože bych byl rád, kdyby impostra odhalili hned takhle první hru. Prosím, ať vypadne. Jo. Tak nevypad. No nic, no. To vůbec nevadí. Aspoň budem duch. Tak, jdeme plnit. Tásky. Jo, takže první vyčistíme ventilaci. No, tady jsou jedničky. A teďka uděláme ten task s těma skumavkama. A teďka první musí čekat. Tak, a teďka půjdeme udělat kábly do elektřiny. Tady máme další dva tásky potom, co můžeme udělat. Tak. Nahodíme elektřinu. Přesuneme soubory. Emergency meeting. Jo. Ten červený se jinak hodně rozjíždí. Jsem debil, protože neumím s chatem. Ale to nevadí. Takže tady jsem bohužel přerušila nahrávání, ale chtěl jsem se vás jenom zeptat, jestli byste chtěli víc propracovaný videa, abych se víc s tím editem vyhrával, protože za mě by to bylo asi lepší. Tak můžete když tak napsat komentářům u dalšího videa.